vedení strhejte účtí, podřadno střílel Vondrášek, gólovou přestřelku ukončil v poslední minutě Rolko, Miroslav tak remízovala doma s Teplicemi 3-3. Tak v Boleslavi padlo 6 gólů a jdeme na další výsledky. No já koukám. Koukám. Nad Labem remizovalo z Jihočechy 1-1. Včera Olomouc nadělovala Liberci, Ostrava konečně zabrala proti Hradci Králové a Příbram prohrála se Slováckem. Tak šup. Pátek vedoucí Plzeň vyhrála 2-1 Jablonci a kolo zakončí zítra. Pražské derby, Slavia Sparta. V České Budějovice se loučili s legendou brankářem Romanem Turkem. Mistr světa a vítěz Stanley Cupu se ukončil kariéru. Rozlučku se 40letým golmanem nachystali Jihočeši proti Plzni. Vedení klubu a fanoušci děkovali Turkovi za bezmála 400 zápasů odchytaných v budějovické brance. Tak pojď. Slavnostně vytáhli postřelali. Já si spíš těším na to, že už se začala že budu schodit koukat se na kluky. Jenže klub nástupce Jakub Kovář pustil první třetí střely plzeňských hráčů. Budějovice prohrávali už 1-3, ale skoro dokázali otočit. Postřela pletky vedli do druhé částky 4-3. V 50. minutě byl stav 5-4 pro Jihočechy. Konečný výsledek Budějovic už známe, domácí hráli v Plzni 5-4. Další výsledky si prohlédněte právě tečka. Polo se uzavře až večer. Životní zápas má za sebou boxer Lukáš Konečný.